Každopádne, Oši, jdeme si poskladať nejaký pořádny draft. Zaplatíme 15 000 těžce vydřených coinů, Oši, aby sme si šli užiť tento neuvěřitelný draft, ktorý nás dotáhne opravdu daleko. 3-4-3 rovné řady, kámo. Toto je formace, ktorá zákonite musí převalcovať totálne všetky, kámo. Takže poďme si vybrať na naprosté borcovinky, kámo. Proč som si bral formaci, ktorá nemá SUčko, ty vole? Tam teď padali milión ikon na SUčka, ale ja si beru formace, kde SUčka nejsou, no. Johanda Krajfová, kámo, první pick. Myslím si, že je to dobře rozjeté. Druhý pick máme na výběr Nunez nebo Viniciuse. Vinicius padne lepší, vezmeme Nunez, kámo. Jdeme na LZ, kámo. Tady máme Sadia Maného, dobře, kámo. Teď to potřebujeme celé nějak linknout, aby to bylo krásné, ale nevím, jestli se nám to podaří. OK, kámo, Sako Mills, výborně, kámo. Luis Figuito, kámo. Bože, toto je brutálně složitá situace. Leo Pes, anebo Luis Figo. A tento Luis Figo mohl má Fajstar skilly, což je docela důležitá věc, popravdě. Hej, já bych šel asi do toho, popravdě, do toho Luise Figa, kámo. On má prostě Fajstar skilly a Messi nemá, jako. Dáme anketu. 70% lidí je pro Figa, OK, takže to je jasné, kámo, takto. Takže máme Luise Figa. Lucio, no nazar, OK, Bundesliga má linky, výborně. Jdeme dál, tady padne dobré bomby, kámo. Tento kundečko, ale to už tam je linku, kámo. Nebo Kohler. Hej, to Kohlera zajistí, kámo, lepší linky tomu Manému a nemusíme to dál řešit, jako věřím, že ten Laporte, ale ten Laporte vypadá brutálně, kámo. Hej, já zkusím to Laporte, já jsem s ním nehrál, kámo. Dudek do brání. OK, vezmeme Dudka, kdyby, ale to nám pomůže nějak, ne, nepomůže, to je úplně stejné jak ten Loris, ale Dudek vypadá líp, jako co si budem, že jo? OK, máme tady Kehrera, OK. Dáme ho tady, vypadá líp než Varan. Hej, tady jsou tak pěkné karty, ty designy, to EA fakt umí. Zaka, fucking Ria, OK, Zakaria Gomez, Zakaria, akorát nemáme SDZ, ale Zakariu vezmu, kámo, to je prostě záložník, kterého chceš mě v týmu. Ten tým vypadá fakt jako pěkně za mě, kámo. Okoča, sice ho tam opět nelinknem, takže opět na střídačku, nevadí. Ten tým vypadá fakt brutálně dobře, kámo. OK, in-game bych to hrál borci takto. A to bude úplně brutální, hoši, to bude úplně brutální toto. Hraju ve dvou, nevím, jestli je to dobře nebo špatně, hoši. Jdeme je zničit, hoši, pojďme. Nunez. Ten umí s balonem, kámo, umí s balonem, podívej, Darwin, vole. Oh, Johan, vole, ej, to je lepší Johan, než kterého jsem měl, že? Boje, Johan, taž nahoru. Oh, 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 Johan, viděli jste? Oh, oh, kurňa! Výborně, dáš dolů, důle, kámo, ano. Johan Krajf si tam naběhne, naběhne si do té mezery, ale máme Pargisunga, kámo, my si nemusím nahrávat Krajfovi, Yoshi. To je Pargisung, vole, to je Pargisung, kurňa! Mu se to tam zamotalo tomu Varanovi pod nohy, on ani neví, on to ani nechtěl vzít. Podívej, kámo, jaké zase přičíslení. A dobré, Lucio to tam furt, kámo, odkopává, výborně, kámo. Johan Krajf, dej mu to, pozdě, bratře! Nahoře kdo? Vinicius senior, hej, musíš mět, kámo. To dobré, kámo, Dudek chytá, bratře, jak to mohlo propadnout, ty vole. Mane dole docela volný, výborně. Mane versus Dalot, výborně, Manečko, pojď, kámo, Mane, naprosto výborný, Mane, výborný, ball roli, kámo, výborně. Dáš takto, Johan Cruyff, kámo. Hej, fauly, Johane, to zněl spadnout, bratře, to máš radši spadnout, než se snažit to ustát tady tyto balóny. Tak, Parky Sungoši, dáš nahoru, výborně, Johan Cruyff, zkusíme to, jo, zkusíme to. No, tak to zamletělo hodiny tady toto. Podívejte, nazdar. Hoši, tak toto. Toto přenesení, what the fuck? Tak Laporte, co tam dokázal? OK, Mané, dole, bratře, pojď, kámo. Sadio Mané, kámo, Sadio Mané, výborně, Sadio Mané, dáš na Krajfa, nedá, bratře, OK. Poločas, dobře, jako docela vyrovnaný zápas, jak bojím se nějakou propadlo, nějakou balónu dozadu, bratře, toho se fakt jako bojím. Máme jenom dvě střely na bránu, to je hodně špatné, kámo, to je hodně špatné. Oh, ne, to jsem měl střílet, borci. Kraj ve středu. Ne, tak jo, dáme nahoru, kámo, Luis Figo, kámo, Johan Cruyff, bratře. Výborně, Johan Cruyff, kámo, Johan Cruyff, Johan Cruyff, pus. Johan fucking gun, chill, kámo. Slyšit tu hudbu. Krásně na Maného, úplně bravurně na Maného, přetažený. Rabony, je to Sadio Mané, Rabony, a kdo?
Garden Mini Forci, legenda Liverpoolu. No to nevím, jestli je legenda úplně, hoši, ale ta krásná Rabona, hoši, od Sadia Maného. Kalmičko, hoši, jdeme do druhého kola, ty borci to normálně rage quitli, já si jim nedivím, kámo. Ok, počkej, podívej na tu Rabonu, kámo, podívej na tu Rabonu. Tam byla první fejková a podívej, krásná Rabona. Nazdar, hoši, nazdar. Jdeme kam? Jdeme do druhého kola draftu, borci. Tak jo, druhé kolo čeká, borci, pojďme. Škoda, že ten Krajv není na tři chem, no, na tom hrotu, to je velká škoda. Počkej, on má Bape, ho vidím na hrotu, kámo, doufám, že to není ten fialkový Bape. Eusebio, Krajv, vole, zvládne, moži, podívej, zvládne. Jo, ano. Moži, proč to dělám, vole? I proč dělám paty spoza vápna normálně? Pěkně. Hej. Krásně, ty vole, nádherně, nádherně, Parky Sung, pum. Je tam už 1-0, tak jaké štěstí jsme měli teď na svojí straně a ten pas za obranu na Parky Sunga. Ano. Ježiš, to jsem měl střílet radši. Ne, on si pol Gómanem, on pol tým Schmeichlem. Já nejsem espor hráč. Hej, kámo, hej, to bylo čisté. Cože? To bylo čisté! Tak to byl nejvíc čistý záchrán Golmana, jaký jsem kdy viděl reálně. OK. Hej, tak v tomto zápase je FIFA brutálně na mé straně. Jako. No, no, dáme dozadu, bratře, výborně, tam Kraj si nabíhá do prostoru. Jo, to bylo těžké, to bylo brutálně těžké, nevadí, kámo, nevadí. A my máme? Šutrbek, kurňa. Yes, kámo, ta hra je totálně na mojí straně, ale brutálně, totálně, hoši. 2-0, nazdar, hoši, nazdar. Kraj. Jo, hej, ne, já mě ho líto, mě to týče normálně líto, týba. Mě ho totálně líto, hoši. 3-0, s touto formací, s touto, kámo, totálně antipozitivní formací, hoši. Zidane, to je gol. To byla pěkná finesse shota, kámo, to byla pěkná finesse shota. Hej. Hej, Johane. Tento zápas musíme vyhrát, kámo, musíme vyhrát. Ten borec je naprosto hratelný. Golman, Dudek, dobré, Dudek. Ne, a vy tam udělá, dobré, Bape, dobré. Nemůže, tak rychle. Jasně, dobré, kámo, pojďme, musíme to dát, kámo. Se nechala druhá minuta, 4-3. Ne. Fair. Hoši, proč toto? Hej, my jsme vedli 3-0 a bude se otočil na 5-3, jako. Tak to je hotovo. Škoda, no, měli jsme na to podle mě, jako. Ale jakože, jo, škoda, no. Škoda tento zápas. Jako, ale nechat si ujít výsledek 3-0 je, ty vole, to je prostě zavadilo, že to nemůžeš prostě nechat si. Vyhráváš 3-0 o poločase a necháš mu dát 5 gólů potom.